Dobrý den, pane Babiši. Já jsem Pavel. A já jsem Honza. A my bychom se vás chtěli zeptat. Co si přejete k Vánocům? Děkujeme. Tak já vás zdravím, kluci, Pavle a Honzo. Co si přeju k Vánocům? No klid, klid. Klid, že mi nenapíše žádný novinář, že mi lidi nebudou nadávat, a že mě nechají chvilku žít, že budu s rodinou, máme 3 psy, a budu s dětma. A stačí, když budu koukat do stropu nebo poslouchat, co si povídá moje rodina. A doufám, že už bude tady nová vláda. Tak to bych si možná jako přál nejvíc, aby už o Vánocích byla nová vláda. Aby jsme měli klid. My jsme dělali maximum pro to, aby se České republice dařilo. Měli jsme smůlu, ty 2 roky covidu nám vzalo plno věcí, ale i tak 2 roky jsme dokázali plno věcí konkrétních. A kluci, pokud nemáte moji knížku, tak vám ji pošlu, tam si to můžete přečíst taky, co všechno jsem v politice udělal. Tak nech se vám daří, učte se jazyky a musíte snít o tom, co dokážete v životě a potom to určitě dokážete, když budete makat. Mějte se hezky.